Všude je tu bordel. Tam je bordel, tam je bordel, za mnou je bordel. A hlavně, kdybyste viděli, jaký je bordel tady kolem kamery, tak byste to video okamžitě vypli a už byste se na mě nikdy nedívali. I triko, co mám na sobě, je špinavé od kečupu. OMG. Nazdar. Pamatujete si na takovou tu soutěž, jak jsem ji vylašoval někdy před... Tahle soutěž už skončila. Už mi tam prosím vás nepište žádné komentáře. Chodí mi tam spoustu komentářů, když už je snad měsíc konec. Uvědomil jsem si, teda já jsem si neuvědomil, hlavně několik z vás, hodně z vás, mi psalo, že bych měl udělat video, kde prostě řeknu, které fakty nejsou pravdivé. Já jsem na to úplně zapomněl a prostě se mi nechtělo, zapomněl jsem, vysral jsem se na to prostě. Ale teď přišel čas, kdy vám konečně řeknu, jak moc jsem vám lhal. Lež číslo 1. Můj oblíbený předmět je matematika. To je ta největší píčovina. No jak prostě, já vám něco ukážu, jo? Jak prostě někoho můžou bavit takovéhle sračky? Podívejte se na to. Co to je toto? Lež číslo 2. Pocházím z jiné planety a přišel jsem dělat testy na lidech. To je snad jasné, ne? Lež číslo 3. Teda 3. Fakt číslo 13, neboli bydlím v Praze. Já v Praze nebydlím, bydlím v Opavě, což je skoro na druhé straně republiky, by se dalo říct. Tomu se váže jedna taková pěkná historka. Kdysi, když u nás bylo turné LP Warm Up, tak strašně moc lidí tam začalo psát, kde je Opava, to je jako někde v Africe, bla bla bla, kde je Opava, bo? Jak někdo nemůže vědět, je Opava, jsme se nějaký zapadákov nebo co? Lež číslo 4. Moje oblíbená barva je fialová, to je samozřejmě lež, což se dá poznat z toho, že všude kolem se mám zelenou. A moje židle je zelená, moje sluchátka jsou zelené, moje všecko je zelené. To je zvláštní, protože hodně lidí si myslelo, že moje oblíbená barva je opravdu fialová. A přitom mám zelený pokoj. What? Číslo 5. One Direction je moje oblíbená skupina. Já vím, že se tomu těžko věří, ale opravdu je to lež. Je mi to moc líto. To bylo všech těch 5 nepravdivých faktů, které jste tak moc potřebovali vědět. Yo, yo, yo. Výherci už samozřejmě svoje věci mají. No teda. Řekl bych, že ještě nemají, protože už jsem je sice posílal, ale všichni víme, že Česká pošta je tak strašně úžasná a dokonalá a pravděpodobně svoje věci ještě nemají. Všichni ti, kteří by třeba výhry ze soutěže chtěli, ale nevyhráli, můžou se podívat na Real Geek nebo Endinel Shop a koupit si to, protože... Protože jsem rád, že jsem se k tomuhle videu konečně dokopal, jsem na sebe hrdý, asi si teď půjdu něco koupit a budu mít ze sebe strašnou radost. Uvidíme se někdy příště, mějte se fajn, nazdar!